Ahojte lidi! Takže dneska si ukážeme, jak stáhnout Pac-Man. Každý, kdo slyšel aspoň o nějaké té hře, třeba, já nevím, já žádnou hru neznám, protože Pac-Man je originální. Pac-Man má svůj originální koncept, ve kterým se snažíte být, nebo jste takový, jak bych to řekl, obláček ne, taková žlutá koule, a když sníte takovou věc, tak můžete jíst i proti vám. Nejlepší hláska na to je, lovec se stal sám obětí. Takže stránka bude v popisu videa a já se tímto s vámi loučím, takže video se vám líbilo, dejte like, pokud mě máte opravdu rádi, dejte odběr, pokud si jen tak koukáte, napište koment, a pokud si jen tak koukáte a nechcete nic komentovat, ani odebírat, ani nic prostě, tak si jenom koukněte, děkuju. A když budu muset dva odběratele, dám do popisu videa stránku, ze které čerpám informace. Bude to odkaz na jednu stránku a všechno bude jinak napsané v popisu videa, takže čus!